Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Galerii Klatovy Klenová je připravena další výstava. Tentokrát u Bílého jednorožce, kde jsou nyní k vidění obrazy Kateřiny Štenclové. Na klatovskou vernisáž přijala pozvání i autorka. Soubor jejich obrazů je tu uveden pod názvem Retro. Všechny vás tady vítám jménem Galerie Klatovy Klenová na výstavě Kateřiny Štenclové Retro. Na úvod bych chtěl této galerii poděkovat za možnost podílet se na její výstavě. Děkuji moc a děkuji i za diváky výstavy. Ta spolupráce byla tak hladká, že si hladší nedovedu představit. A opravdu děkuji. Slavnostní zahájení hudebně doprovodil František Kop. Na začátek podzimu jsme v galerii Klatovy Klenová připravili výstavu, která je odložená již z března, a je to výstava Kateřiny Štenclové, která se jmenuje Retro a která je připravena ve kurátorské spolupráci s panem docentem Tomášem Pospíšilem. A než mu předám slovo, tak bych jenom chtěla uvést Kateřinu jako, myslím, jednu z našich nejvýraznějších představitelek exprese a zároveň autorku, která potvrzuje to, že rozum a cit nejdou proti sobě. Kateřina Štenclová je malířka, která pracuje výhradně abstraktním jazykem. Na výstavě můžeme vidět vlastně takový průřez jejím dílem od 80. let až do současnosti a oproti klasickým retrospektivním výstavám na této výstavě je zajímavé, že není uspořádána chronologicky, to znamená, není tam časový vývoj, ale v jednotlivých místnostech se můžeme seznámit se základními principy nebo tématy, se kterými Kateřina Štenclová pracuje už od 80. let až do současnosti. Takže takovou zajímavostí té výstavy je, že vedle sebe visí obrazy, které vznikaly v 80. letech a hned vedle toho je obraz z letošního roku a je zajímavé, jak spolu vzájemně ladí a fungují dohromady. Když bych měla promluvit o své tvorbě, tak vlastně bych zmínila asi, že celý život mě zajímal vůbec jazyk malířský jako takový. S tím, že jsem se pokoušela zkoumat všechny jeho různé podoby od geometrické přes expresivní gesto, přes jakési mizení barev a naplňování barev. Původní téma bylo světlo barev, kdysi dávno, které mě přitáhlo k malbě jako takové. Později jsem si začala právě pohrávat i s tou negací, potlačit barvu. Největší inspirací pro mě je odjakživa barevný život sám o sobě. Snažím se vnímat očima. Ne náhodou žiju s muzikantem, a který pracuje se zvukem, a já vlastně podobným způsobem pracuju s barvou a s tvary. Takže vycházím z takového totálně abstraktního jazyka a abstrahuju to, co vidím. Aniž bych se o tom moc snažila, mě to tak jako odjakživa přicházelo. Na výstavu Retro se můžete přijít podívat do galerie u Bílého jednorožce do 22. listopadu. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz